Krásný, dobrý večer, dámy a pánové. Já vás zdravím, doufám, že se vidíme, slyšíme dobře, pokud ne, určitě mi to včas řekněte. No a dneska, co jsem si pro vás připravil, skvělou, fantastickou věc, jako každý den. Next Turf, to znamená nová zem, virtuální hra, kterou s námi můžete dneska právě hrát. Stačí se zapojit velmi jednoduše. 906 95 33 33 a nebo 0900 700 969 ze Slovenska. Přeju vám krásný dobrý večer ještě jednou. Máme tady takové ty dny mezi svátky, to znamená, že nás za chvíličku čeká nový rok 2024. My budeme hrát dneska České město. To znamená, kdo z vás se zapojí do projektu Next Turf, to znamená Nová zem, tak samozřejmě se mnou tady může být ve studiu a může získat nějakou odměnu. Teď hledáme město na jedno O. Jedno O. Jedno O, to znamená, že to město, které mi řeknete, nesmí obsahovat více jak jedno O. Je to jednoduché jako facka, já myslím, že to zvládnete, já si tady vezmu tušku a můžeme jít na to, přátelé. Takže jdeme na to, hledáme město s jedním O. Tak to si myslím, že zvládnete velice bravurně, na tom nic těžkého nebude. Samozřejmě www.nextturf.cz, to je jedna věc, získáváte voucher v hodnotě $10, což je asi 220 korun. Hovor vás stojí 99 korun nebo 2 eura, to je důležitá informace, takže už teď získáváte samozřejmě nějaký bonus a určitě s námi hrajte, protože když budete hrát, tak vyhrajete, přátelé. No a já už tady teď si tady jenom připravím tabuli, protože my budeme, tady máme město a tady budeme psát potom, co se vám povedlo, co se vám nepovedlo. Tak jdeme. Počkejte ještě tadyhle, si dáme sílu tušky, bezvadný tak. Přátelé, dámy a pánové, takže můžeme začít, hledáme česká města, upozorňuji, česká města, která má jenom jedno O. Jedno O za 100 kaček, jo, takže ne, abyste mi řekli, že tam jsou dvě, jo, na to pozor. Jinak samozřejmě včera oslavila narozeniny moje kamarádka Ajša, takže ještě jednou tě zdravím, Ajšo, přeju všechno nejlepší. Včera už jsem ti popřál, ale měl jsem včera trošku technické problémy, takže ten přenos nebyl úplně ideální. Nicméně ještě jednou pro dnešek teda Ajšo, všechno nejlepší k narozkám. A kdo máte ještě dneska narozeniny? Kdo se dneska narodil? Nemyslím, jako kdo se dneska narodil jako zrovna dnes, jo, ale myslím třeba před 10, 20, 30 lety, 40, 50 lety. Tak vám samozřejmě přeju také všechno nejlepší k narozeninám. No ale my už teď čekáme na někoho, kdo nám řekne jedno české město. Jedno české město, přátelé. Tak co? Jedno české město. Tak co vy na to? Dáme jedno české město s jedním O. Město, které obsahuje jenom jedno O. To je všechno. Vy jste se zapojili do projektu Next Earth, což je jakoby nová zem, nová země. No a samozřejmě získáváte zavoláním jako tento člověk. Dobrý večer. Haló. Haló. Čau. Čau. Tak povídej. No, Kolín. Kolín. Tak jo. Kolín můžeme dát. Výborně, Kolín. Kolín. Výborně. Kolín. Máme tady Klčo. Co dalšího? Kolín. Musíme to malinko asi zesílit, protože on nám to píše špatně. Takhle. Tak. Pink. Kolín. Co tam máme dalšího? Jaké další město jste našli? Dámy a pánové, je to jednoduché. Kilo plus samozřejmě voucher v hodnotě 10 dolarů je tvůj nebo váš, jak chcete. Nechci samozřejmě někoho urazit, podle hlasu to vypadalo na mladšího člověka. Další věc, Kilče je tvoje, to je jasná věc. Mrkněte se na stránky www.nextturf.cz, nová zem. Je to virtuální hra, skvělá, kam právě ty použité vouchery můžete vkládat, nebo ty zakoupené vouchery. A hlavně být na telefonu, protože v průběhu živého vysílání na televizi Očko máte možnost si tady ještě nějakou věc, což jsou peníze, přivydělat. To je taková odměna, to je taková jakoby bonusová věc nad ještě rámec této naší skvělé, úžasné hry. Dámy a pánové, hledáme město s jedním O. Kolín. Výborně. Kolín. Kolíne, Kolíne, stojíš pěkné rovině. Kolín. Báječný. A co máte dalšího? Tak nějaký další město. Ještě jiné město. Jiné s jedním O. Pouze s jedním O. Na to prosím vás dbejte, jo? Čili pozor na to, to město nesmí obsahovat více jak jedno O.
Krásný večer, přátelé, dámy a pánové. Je tady jednoduchá věc. Zapojili jste se do projektu Nextlove Nová zem. Zapojili, skvěle. Koupili jste si voucher Metaverse v hodnotě $10 koupili. A kdo teď je tady teď? Tak, halo. Halo, ano? Tak povídejte, potřebuji město je najednou. Ostrava. Ostrava. Výborně, výborně, máte 100 korun. Píšeme Ostrava. Ostrava. Skvělý Ostrava. Máme Kolín, máme také, já tady malinko jenom takhle přitáhnu, protože ono je špatně vidět, abyste ho neviděli. Kolín. Tak, dámy a pánové, máme tam Kolín, Ostrava. Co máte dalšího? Co jste našli dalšího? Na jedno O. Upozorňuji, nesmí tam být více O, jenom fakt, jenom jedno jediné. Přátelé, krásný večer vám přeji. Dneska, já nevím, co máme dneska za den, já se podívám, počkejte. Dneska máme čtvrtek 28. prosince, v neděli je Silvestr. Ježišmarja, no to je, to uteklo, co? To ten rok zase utek. Co jste dokázali, co jste si předsevzali v loni? Dokázali jste z toho, co jste předsevzali, jako to předsevzetí, který jste si dali v loni na nový rok. Dokázali jste ho? Šli jste do něj? Nebo jste tak jenom jako z Bůh darma si něco řekli a... A dobrý večer. Takže nic, přátelé. Kolín, Ostrava, jedeme dál. Hledáme české město na jedno O. Zvedejte mi telefony, prosím, protože samozřejmě ten systém, ta ohromná zeměkoule vás dostala do této možnosti být tady se mnou ve studiu a říct si mi právě nějaké město na jedno jediné O. Už jsme tady vyplatili kilču za Kolín a stovku za Ostravu. Samozřejmě každý z vás, nejenom ten, co se sem dovolal, ale každý z vás, na čísle 906 95 33 33 si zakupuje mega úžasnou, superovou věc, což je Metaverse voucher do našeho projektu Next Earth, což je jakoby nová zem. A tam se vám můžete hrát, můžete si kupovat pozemky, můžete si kupovat baráky, můžete si kupovat, můžete si, prostě cokoliv, jo? Je to skvělá věc. Musím vám říct, že jsem to zkusil a jako docela jsem tomu propadl. Přátelé, ale to není všechno. Právě, že teďkon, a samozřejmě zdravíme i na Slovensko, 0900 700 969, takže příjemný dobrý večer i na Slovensko. A pokud aj vy větě a poznáte Českou republiku, tak teda potřebujeme české město, které má iba jedno O. Iba jedno O, dobré? Nie dve. Ale bohužel nemáme Česko-Slovensko, ale iba Česko. Takže teda potřebujeme iba české města. Nebo české město na jedno O. Kdybyste náhodou věděli, a i vy na Slovensku, tak pojďme do toho. Kolín, Ostrava. Čo máte další? Čo máte dalšího? Já potřebujeme, ale byste se mnou boli tu. Halo, ano, dobrý večer, servus. Zdravím. Čau. Tak, Brno. Brno. To vyšlo. Brno, to vyšlo. Takže Brno. Brno. Brno, Brňáci, tož servus do Brna, zdravíme tam. Okolín, Ostrava, Brno na jedno O, to vyšlo. Tak, dámy a pánové, co teďko? Kolín máme, Ostrovu máme, Brno máme. Co byste dali dalšího? Co? To je na jedno O, jako, to by zase tak velký problém být neměl pro vás. Přátelé, ale musíte honem, honem, protože samozřejmě někdo s námi hrajete tuhletu úžasnou, skvělou hru, www.nextroof.cz, tak jste tady s námi, protože jste se zapojili do toho projektu a ty jste v živém vysílání. A každý z vás teď má možnost získat 100 korun. Ještě navíc, každý, úplně každý máte teďkon voucher, vlastně ten Metaverse do projektu. Je to vlastně digitální verze toho voucheru. A to číslo telefonní vkládáte do té hry a pak hrajete dál a dál a postupujete do určitých levelů. Je to různorodá hra, jako můžete si koupit pozemek, můžete si tam koupit barák, můžete si tam koupit třeba místo, kde jste zrovna bydleli nebo kde jste se narodili. Je to fakt zajímavý. Chce to prozkoumat. To je jedna věc, ale druhá věc je hlavně teď on mi říct město, které má jenom jedno O. Jedno O. Takže máte pro mě něco, co má jedno O? Jedno O. Město. Kolín. Ostrava. Brno. Co dalšího?
Tak co? Potřebuju město. Potřebuju město, české město, přátelé. Kolín, Ostrava, Brno. Máte nebo ne? Přátelé, dámy a pánové, nenudíte se snad, ne? Nesmíte se nudit, pojďte hledat, buďte tady se mnou. Čau, dobrý večer. Opava. Opava. Bundo. Opava by šla. Výborně, máš kilo. Opava. Opava. Opava, skvělý. Skvělý, dobře. A přátelé, teď bych to trošičku přitížil a uděláme to jinak. Hele, uděláme to jinak. Takhle. Takhle a uděláme tady na dvě O. Tak. Přátelé, nyní hledáme město na dvě O. Jedno jste zvládli dobře. To je skvělý. To vám šlo. Ale teďkon potřebuju město, které má dvě O. OK. Bezva. Moment, to. Takhle. Takhle, takhle. Tak, máme tady Kolín, Ostrava, Brno, Opava. Teď pojďme dál. Hledáme město na dvě O. Dvě. Přátelé, dámy a pánové, jako na jedno O to bylo dobrý, že jo? Na jedno O to šlo, ale co teď na ty dvě Očka? To už nebude žádná sranda, co? A jo. Mají se dáme bílá vrána, přátelé. Dvě O, teďkon máme dvě O. Tududum, jej. Pardon. Kolín, Ostrava, Brno, Opava. Co dalšího máte teď ale na dvě O? Dvě O. Potřebuji město na dvě O. Samozřejmě nebude to OO, ale bude to něco O, něco, něco, nebo jsou tam uprostřed, nebo na začátku, na konci, to je úplně jedno. Dobrý večer. Co to bude? Haló? Haló? Je tam někdo? 3, 2, 1, ende. Ej, přátelé, jste v našem pořadu, jste v úžasném luxusním projektu NextServe Nová Zem a vy jste právě teď v živém vysílání. Teď, co se tady odehrává, to je prostě live. Live vysílání, živej přenos, vy jste teď tady s námi a když víte město na dvě O, tak samozřejmě pokud jste se zaregistrovali do toho projektu NextServe, to znamená Nová Zem, tak musíte očekávat telefon teď v průběhu vysílání. To je jedno, když jste se registrovali asi před 10 minutama teď přesně, nebo se budete teprve registrovat, to je úplně jedno, to je úplně jedno. Hlavně získáváte 10-dolarový voucher, je to metaverse právě do této luxusní, úžasné soutěže. Čili stojí to 99 korun nebo 2 eura, k tomu máte každý z vás, nejenom ten, co jsem volal, ale všichni dostáváte voucher v hodnotě 10 dolarů. Takže teď hledáme město na dvě O, kruciš. Tak, dvě O. Město na dvě O. Tohle to bylo na jedno. Teď bych poprosil na dvě. Máte? A dáte to, ne? Dívejte se sem. Tak co? Máte pro mě město, české město, které obsahuje dvě O. 333 stříbrných stříkaček stříkala přes 333 stříbrných střech. Ha. František Filipovský byl úžasným dabérem toho Luide Finéze, což jako pro nás je. Já si myslím, že kdyby František nedaboval Luide Finéze, tak bychom ho prostě neměli rádi. Jako ty seriály, a ty, nebo ne seriály, a ty pořady, kde hrál právě Luide Finéze, ty filmy. No ale přátelé, dámy a pánové, všichni máme rádi něco. Každý jsme jiný. Každý z nás má rád jiný pořady a jinou hudbu. A teď tady máme volajícího. Dobrý večer. Olomouc. Nevidíš tam náhodou tři písmena O, když hledáme jenom dvě?
Špatně. Ne. Špatně. Jdeme dál. Ne. Hráme na 2O. 2O. Pouze 2. Jo, takže to nechci. Jdeme dál. Hej. Přátelé, přesně 2, jak říká pan režisér. Přesně 2 písmena tam musí být. Já jim to říkám, akorát oni mě asi nechápou, ale to je jedno. Třeba jste mě jenom přeslechli. Dámy a pánové, hledáme město, které obsahuje pouze 2 O. Kdybych tam chtěl 2 A, tak vám to tady napíšu, ale tohle to není OO jako WC. To není toaleta. To je OO jako město, které obsahuje 2 O. Hej, no tak teď se tady směl o tom, že jsem o nazval toaletou. Dobrý večer, tady Karel. Zdravím, prosím vás, na 2 O, Znojmo, a kde mám to kivo, kurva? A pošlem tě, jo, haha, Znojmo, prosím tě, slušně, přijde ti to, to ti pošlou. Hele, to musíš na produkci, já s tím nic neudělám, jako, jo. Takže Znojmo. Znojmo je skvělý tip. Hele, neboj se. Hlavně samozřejmě máš voucher Metaverse v hodnotě $10. Ta je tvoje. A my teď jdeme dál. Znojmo. Takže, co tam máme dalšího? Znojmo. Na 2 O. Jinak prašule samozřejmě, to, co vyhrajete, to zařizuje produkce, s tím já opravdu nemám vůbec nic společného. To přijde vám. Nebo samozřejmě je tam kontaktní číslo, které se můžete potom doptat. Jo, ale všichni to dostanete, to se nemusíte bát. Mrkněte se i do té naší hry www.nextturf.cz. Tam vidíte všichni ty výherci, co jsou, odkud jsou, kolikrát jsme jim volali. Tam to všechno najdete v té hře. Jo? Takže prosím pěkně, tohleto je věc produkce a rozhodně o ty peníze nepřijdete. To vám zaručuju. Jo. Čili, dámy a pánové, jedeme dál. Znojmo, vidím tě, dvojmo, 2O souhlasí, výborně, ale ne. Nebudeme končit, půjdeme dál. Budeme hledat další město na 2O. Až tak slušně. Jako, že jo, já za to, jako, taky se občas jako přeřeknu, že jo, taky řeknu občas jako sprostý slovo, nebo takové jako ne úplně vhodné slovo, ale přece jenom jste ve vysílání, vaše telefonní číslo je zaregistrováno, že jo, v tom systému, vaše jméno tam je, čili všechno, co tam udáte, tak vlastně pak týká vás, že jo? Tak zase, když si řekneme, ježišmaná, chudák byl nešťastný, že ještě mu to nedorazilo, to kilčo za to, co vyhrál. Nebojte, všichni všechno dostanete. Dobrý večer. Halo. Halo. Ahoj, dobrý večer. Halo. Čau. Hodonín. Hodonín, výborně. To by šlo. Hodonín. Je to tam, kilo je tvoje, neboj, přijde ti to. Produkce se ozve. Hodonín. Hodonín, skvělý. Hodonínek by šel. Hodonín, Morava, že jo. Přátelé, jdeme dál. Hodonín, Znojmo, na 2 očko by šlo. Já vám přidám teďkon každému na 200 korun. 200 korun. 200 korun. Teďkon od tohoto momentu, kdo mi zavolá město na 2O, protože už to bude těžší, dostane 200 korun. Každý teď dostal stovku. Každý teď dostal 100 korun. Každý. Jo? Jak říkám, všechno to máte v té hře na těch stránkách www.nextturf.cz jako nová zem, tam se podíváte, tam vidíte všechny výherce. Všichni si tam můžete prostě prohlídnout, kdokoliv vyhrál, kdokoliv má. A samozřejmě potom tam zadáváte taky, to už potom se s váma spojí produkce, kam ty peníze poslat, jak to udělat a tak dále a tak dále. Čili tohle to já samozřejmě neřeším, to bychom to jako opravdu se omlouvám, ale jako na tu hlavu nemám a mozkové závity to už bych asi nezvládl. Ale my jedeme teďkon, České město na 2O. Máme tady Znojmo, Hodonín. Jedeme další, máme tady hru nextturf.cz, kterou můžete s námi hrát na internetu, samozřejmě si to najdete, není to problém a každým zavoláním, které stojí 99 korun nebo 2 eura, získáváte voucher Metaverse v hodnotě $10 a samozřejmě se dostanete do té obrovské zeměkoule, do takového toho osudí a my vám voláme zpátky, za ten příchozí hovor nic neplatíte. Takže prosím pěkně, pokud vám teď někdo bude volat v tuto chvíli, tak jsme to asi my.
nebo ten systém vás vytáčí. A samozřejmě v ten moment, když mi správně odpovíte, to znamená, že mi řeknete město na 2O, máte tady 200 ještě k dobru. Nemůžete prodělat. V žádném případě. Takže dáme, přátelé, další ještě nějaké město. Kolín, Ostrava, Brno, Opava. To bylo na 1O. Teď tady máme Znojmo, Hodonín na 2O. Teď ještě potřebuju další na 2O. Dáváte to? Zvládáte to? Hej, pojďme na to. No tak, kdo tam je? Kdo už našel? Dámy a pánové, ale musíte být rychlí, protože samozřejmě někdo vás předeběhne a to vaše město třeba vám vyfoukne. To je hned. Přátelé, hledáme české město, které obsahuje 2O, tak si vemte tetičku Wikipedii nebo strička Google a hledejte město, které obsahuje 2O a pojďte mi ho tady rychle říct. Samozřejmě pojďte se tím zároveň do obrovského projektu Nová zem, Next Earth, Nová zem, kde můžete kupovat pozemky, paráky, katedrály, co prostě třeba, nebo koupíte si jako virtuálně prostě co chcete, jo, v té hře. Tam zadáváte to číslo, ale hlavně, když zavoláte na to 906 95 33 33, čímž získáváte ten voucher v hodnotě $10, tak v ten moment jste v tom obrovském osudí, v tom obrovském globusu a my vám voláme zpátky a když mi správně odpovíte na moji otázku, tak můžete být vítězem. To znamená částky, kterou právě teď nabízím. Můžete být vítězem, přátelé. Jo, teď částky 200 korun. Voilà, komu se vám třeba? Pojď. Tak co, přátelé, jedem. Hodonín, Znojmo, tady koukám, uříznu kousek z. Znojmo, vidím tě, Dvojmo, Hodonín, Opava, Brno, Ostrava, Kolín. A co máte dalšího? O, přátelé, to bych chtěl opravdu velice rychle. Ho. Musíme rychle, protože hra nás tlačí. Máme tady další hru, tak ať se tady s tou tady moc dlouho necrcáme. Tak co, my na to. Kdo z vás už máte? Dáme. Pánové, kdybyste už náhodou nějaké měli to české město, tak mi ho prosím prozraďte teď hned. Máme tam někoho, kdo už má teda české město na 2O, nebo ne? Já vím, že dneska jako je pracovní den, že dneska jste třeba byli v práci. Dámy a pánové, dneska máme 28. prosince. Ano. Jo, dneska máme 28. prosince, to už to tak fakt letí, to je neuvěřitelné. Dobrý večer! Lovosice, to by šlo, perfekto, Lovosice, výborně, Lovosice, jsou tam 2O, to by šlo, to je v pořádku. Co máme dalšího, přátelé, na 2O? Co máme dalšího na 2O? 2O. 200 korun získáváte, samozřejmě, to je jasné. Tak, česká města, otevřete si tetičku Wikipedii nebo strička Google. Hledali jsme na 1O, to jsme dali tady, teď hledáme na 2O, tak ještě teď mi dejte ještě někdo, ještě jedno město na 2O. A budeme přitěžovat, přátelé, nebojte. Takže teďko rychle mi pojďte dát město na 2O. Kdo z vás má? No, tak pojďme přece, najdete město na 2O, ne? To tak strašně Češky není, jste Češi, ne? Dámy a páni, samozřejmě zdravíme na Slovensko. Servus, dobrý večer. 0907-109-169, zdravíme Slovákou. Haló. Tak co, je tam někdo? Je tam někdo, kdo by pro mě měl teďko české město na 2O, na 1-2, přátelé. 1-2, Honza D, nese pytel mouky. Ježík za ním pospíchá. Že mu pytel rozpíchá. Tak. České město. Nie slovenské, já se ospravedlňujem Slovákom. Ale naozaj potřebujeme iba česká města. Dobré? Takže nič také, že slovenské město, ale iba české. Takže teraz
pokiaľ sa pozeráte teraz niekto zo Slovenska, chcete si zahrať, chcete byť tu s nami a máte už všetko pripravené, tak dobre, môžete aj vy. 0900 969 zo Slovenska, ale prosím pekne, iba česká mesta máme dnes. Mesto CZ, jo? On to tady napíšu. CZ. Tadyhle. Tak. Tady vám napíšu CZ. Jo, CZ města, jo? Takže přátelé, dámy a pánové, město CZ. Chápeme to, jo? CZ. To takhle byly přece dřív ty jiné, takový ty SPZky, takhle to bylo to, jo? Takže české město, přátelé, dámy a pánové, tak to je všechno. Město CZ. Kolín, Ostrava, Brno, Opava, Znojmo, Hodonín. Takže co máte pro mě dalšího? Tak. Novosice. Další město. Česká města. České město. Na dvě O. Na tom snad tak těžkého nic není, ne, přátelé? Na tom snad nic tak strašně těžkého není. Jenom se poradit, jenom se podívat, zamyslet, co už tady máme. Znojmo, Hodonín, Lovosice. Já vím třeba teď, že zrovna jako se vám nechce moc přemýšlet, ale zase máme tam dvě kilčat. Zase myslím, že jako dvě kila dobrý, ne? Za dvě kila OK, jedno české město, to je dobrý. Dvě kila plus samozřejmě každý z vás získáváte 10 dolarů. Metaverse voucheru do projektu nextturf.cz, což je luxusní projekt. Mrkněte na to. No a samozřejmě je to jednoduché registrovat 906 95 33 33 nebo 0900 969. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, madam. Co to bude? Budou to Otrokovice. Otrokovice. Je mi to líto. Madam, dvě O. Dvě O. Jenom na dvě O. Jako bylo Znojmo, jako byl Hodonín, jako byly Lovosice, to znamená na dvě O. Dvě O. Pouze dvě O. Ne, jiné nechci. Město v Česku, město v CZ, které obsahuje dvě O. Pouze. Dobře, dám vám 300 korun, kdo se trefí. Prosím vás, říkám to tady celou dobu. Hledáme česká města, která obsahují dvě O. Dvě O. Ne tři, ne čtyři, ne pět, ne jedno, ale dvě. Režie mi říká, že to vypadá jak OO jako toaleta, WC. Ne, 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 není to ani dvojnulka mouka, přátelé, ale jsou to dvě O. Dvě O. Jako máme tady třeba Znojmo, Hodonín, Lovosice. Jo? To všechno je to super, přátelé. To je naprosto v pořádku. Jo? Ale teďkom potřebuji město ještě stále jenom s dvěmi O, ne se třemi. OK, here we go. Tak co? Našli Rádcové, našli ještě město, ale jenom s dvěmi O. Dvě O. Jedno, druhé O. No, je tam někdo takový šikovný, kdo našel. A teda není na tom nic těžkého, jo? Město, CZ. Pamatuje, to jsme dřív měli na starých Škodovkách, to bylo, že když jsme jeli třeba do Jugoslávie nebo do Rakouska, když má to už muselo být, že jsme jeli do Vídně na Maria Hilfestraße, že jo, do obchodních center, to si pamatuju do dneška, jsem byl ještě puberťák za bývalého totalitního režimu, tak jsme museli na auto si nalepit tu CZ-ku, my jsme si ji tam nalepili, taťka koupil takovou kovovou, jsme měli takhle to CZ-ko. Tak jako... Tak co máte? Česká města. Přátelé, dámy a pánové, česká města. Na dvě O.
Já jsem tady před chvilkou vzpomínal v Rakousku vlastně takovou tu hlavní silnici, tu takovou tu obchodní síť, já nevím, jak se tomu správně říká, něco jako je Václavák nebo tak. Tak tohle byla Maria Hilfestrasse, to je v Rakousku taková ulice, kde prostě to byl jeden obchodák vedle druhého a tenkrát to prostě to bylo pro mě něco wow, to vidět takové věci, že jo, to bylo prostě něco luxusního, to tak tady v Čechách samozřejmě nebylo, že jo. No to je jedno, to je vedlejší. Takhle pojďme, hledáme město na dvě O, to nejsou toalety, přátelé, to jsou dvě Očka. Jsme samozřejmě na televizní stanici Očko. Očko. Očko TV. Očko TV, tak a jdeme dál. Dámy a pánové, ale pojďte rychle. Očko TV, hledáme tady na dvě O. Lovosice, Hodonín, Znojmo. Tak máte pro mě něco? Na dvě O. No. Dajte se, jako já vám dám ještě chviličku, ale musíme jít dál. Jestli pro mě už nemáte žádné město, nebo jestli s náma nikdo nechcete hrát, OK. No stress, žádný problém. Já tu hru ukončím a půjdeme hrát něco jiného. Můžeme třeba hledat rozdíly, které vám teda včera šly tak nějak, jako že šly nebo nešly. Tak co vy na to? Good? Good? Yeah? Mm. Kolín, Ostrava, Brno, Opava. Super. To bylo na jedno. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. Hlavně slušně, ano? Ano. Tak, na kolik O hledáme to město? Na dvě. Na dvě. Takže, Olomouc, pičo. Olomouc, P, ne. Tak hlavně slušně. Tak. Takže přátelé, je mi to líto, teďkom v tuto chvíli tohoto člověka musíme zablokovat. Musíme ho zablokovat. Bohužel je mi to moc líto. Teďkom jsem slyšel tady takový slovo, který samozřejmě taky znám, taky ho používám, hlavně slušně. Takže pán byl slušný, hráme, ještě mu říkám, že na dvě a on stejně řekne na tři, tak nevím, kde je tady blbej, já nebo on, nebo já nevím teda. Ale budiš, takže Kolín, Ostrava, Brno, Znojmo, Hodonín, Lovosice. Kdo další? Dobrý večer. Ostrov. Ostrov, výborně. Jo, máte tam 3 kila. Jo. Ostrov. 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 Výborně. No tak jo, no. Máme tam ostrov. Dobře, a teď uděláme takovou věc. Já vám tady ještě něco stížím takhle. Tak dáme to tady dle a uděláme tady takhle. To jsem nakreslil ošklivě, že jo, to je ošklivý očko. To jedno. Se televize očko zaslouží hezčí O. Tak. Ano, přátelé. Dámy a pánové, takže teď hledáme město na 3 O. Město na 3 O. Ostrov Lovosice. A teď, přátelé, pojďme dáme jinou barvičku tadyhle zase. A já vám dám 500 korun. Já vám dám 500 korun, přátelé. A my pojedeme teď město na 3 O. Takže já tady jenom vyzkouším, jestli to funguje. Jo, bezva. Fajn, super. Takže Kolín, Ostrava, Brno, Opava na 1 O. Znojmo, Hodonín, Lovosice, Ostrov, na Dohří nebo na čímkoliv, to bylo na 2 O. Skvělý, a tyhle máme město na 3 O. Tak, samozřejmě je po 22. hodině, tak taková ta vaše slova, která tady kolikrát řeknete, OK, co já mám dělat, já se z toho nezblázním, že jo? No co, no, to tak jako někdo má takovou potřebu, někdo říká za každým slovem, hej, že jo, takovýhle ty věci. Takže, přátelé, hledáme město na 3 O. Je mi jedno, co si myslíte. To jako s tím já nic neudělám, protože každý člověk si svůj život žije sám. Takže co? A. Přátelé, každý si svůj život žijeme sám. Nikomu nemůžeme radit, nikoho život nežijeme, takže nemůžeme nikoho soudit. To tak je. To je holá skutečnost. Dámy a pánové, ale pojďme. Máme tam 3 O. Město na 3 O. Na 3.
Město na 3O. České. České město na 3O. 3O. Jedno, druhé, třetí, to vidíte. Samozřejmě Kolín, Ostrava, Brno, Opava, to bylo na 1O. Teď máme na 2O a teď máme na 3O. Je to jednoduchý, to snad dáte. Je to prostě taková sranda hra. Jo, to je jenom, abyste se nenudili, abyste furt neposlouchali jenom písničky, že jo. Někteří poslouchají písničky, já nemůžu tady být zprostej. Ode mě by to vypadalo docela trapně, protože já zprostej vlastně v podstatě vůbec ani nejsem. Nevím, jak jako někdo to používá ta slova, já je nepoužívám. Jako, já se snad ani neumím rozčílit, já se snad ani nějak neumím nějak jako... Jako a když už jo teda, tak to už pak stojí za to, a to musí být extrém teda. To už musí být extrém. Přátelé, město na 3O. Na 3O, přátelé, tak co tady bude? Co tam bude? Co tam bude? Jaké město? Na 3O, tady. Potřebuji místo těch tyček, tam dát nějaké město. 500 korun. 500 korun za jedno české město, které má 3O. Tak teď ten člověk už může říct to svoje město, které říkal. Dobrý večer. Halo. Sokolo. Sokolov. Sokolov. To by šlo. Báječné, mažu čárky. Píšeme Sokolov. Skvěle. Sokolov. Skvělý, výborně. Bylo to i bez přípony, kterou mi tady občas někdo pošle. Díky. Všechno špatné i pro něco dobré, co si budeme povídat. Hele, Sokolov máme, takže jdeme dál. Sokolov, skvěle, máte 3Očka a máte 500 korun. Každý z vás, přátelé, nejenom teď tenhle ten dotyčný, získal voucher metaverze v hodnotě 10 dolarů. Ale všichni ho máte. Všichni, co jste se přihlásili do toho projektu, Nová zem, Next Truth, a stačí úplně jednoduchá věc. Vy, co máte internet, hele, mý mamce je přes 70 a má internet a najde se tam, co chce. A právě jako docela se divím, že i opravdu starší lidé ten internet používají. Dneska jsem koukal na jedno video, paní tam má, měla výročí narozeniny 101 let. A ten moderátor, nebudu ho jmenovat, samozřejmě všichni ho znáte, tak se jí ptá, jako co dělá, jestli se nenudí ve svém věku. A on říká, že si nerozumí vůbec s těmi kolegyněmi a kolegy v tom zařízení, v tom domě, kde bydlí, protože prostě ona má svůj tablet, ona má svůj telefon chytrý a ona prostě lítá po internetu, má všechny ty aplikace, jako je Facebook, jako je Google nebo WhatsApp a tohleto všechno a prostě brouzdá a prostě nestrácí zbytečně čas tím, že leží a přemýšlí, co bude. Nikdo z nás nevíme, co bude, přátelé. Každý z nás máme všechno to nalinkovaný a každý z nás jsme strujcem svého štěstí. Každý si ten život prostě žijeme sami. Nikdo nás nesmí odsuzovat, protože náš život nežijeme, nebo nežijete vy, já nežiju vás, takže samozřejmě vás nemůžu soudit. A přátelé, dámy a pánové, ale v tuhle chvíli pojďme dál od nějakých těch věcí, protože tady máme dalšího volajícího. Dobrý večer. Moucko, Olomouc. Olomouc. No. To by šlo. Hele, 500 korun doma. Olomouc. Olomouc. Olomouc, já jsem tady napsal vošklivě Olomouc. Tak, Olomouc, výborně. Šikula. Olomouc, máme tam 3Očka. Je to vidět, že vnímáte. Konečně jsme se teda dopracovali k tomu, že to může fungovat. Přátelé, dámy a pánové, každý jsme jiný. Co člověk, to originál. Nikdo nejsme stejní. Takže... Jestli máte nějakou svou potřebu, mi tady něco říct, klidně to řekněte, ale já vám to zakazovat nemůžu. Jinak samozřejmě je to škoda, kolikrát, když tady potom je někdo neslušný z našich volajících, tak samozřejmě to telefonní číslo je zablokováno a už si s náma potom ten člověk velmi těžce může zahrát, protože je na takzvané černé listině. Sokolov, Olomouc, to je skvělá volba. No a takže pětikole doma, no a samozřejmě nejenom vy, ale vy všichni ostatní, kteří jste se zapojili do toho projektu Next Earth, jako nová zem, tak získáváte voucher metaverze v hodnotě 10 dolarů. Čili rozhodně si tam můžete podívat, otevřete si stránky. Jak říkám, dneska jsem viděl na internetu jednu paní, která je 101 let a nenudí se.
A já vám dám 800 korun. Já vám dám 800 korun, přátelé. Teďkom to bylo pětikova, teď vám dám 800 korun za jedno české město, které bude tady. Co tam bude za město, přátelé? Tam hledáme ještě město. Tady další. Co tam dáme místo teček? Na tři písmena, přátelé. Na tři písmena. Ještě na tři písmena. Tak co? No. Hledáme česká města, která mají tři písmena. Olomouc jste vyčerpali, Sokolov jste vyčerpali. Co dalšího? Co dalšího? České město na tři O. Tři Očka. No. Tak sledujete televizní stanici Očko. Ta má dvě, že jo? O, Čko. To znáte, že jo? Takže to vám nemusím snad ani připomínat. Díváte se na pořad, můžete být vítězem. To jste si asi všimli. Dnešním večerem vás provázím já. Kdyby to byla Pavla, tak tady toho má víc, dole nic. Já to mám obráceně. Přátelé, dobře, tak já vám dám 1000 korun. Hej, 1000 korun. Ale pojďte rychle do toho. Hej, máme tady česká města na 3O. Sokolov, Olomouc, to jste zvládli naprosto bravurně. I bez přípony, čus, bus a nějaký ty prostá slova. Hej, já za to nemůžu, to je váš problém, jako ostudu si uděláte vy, ne já. Jo, Kolín, Ostrava, Brno, Opava, Znojmo, vidím tě Dvojmo, Hodonín, Lovosice, Ostrov, třeba na Tohří, to je jedno. Sokolov a Olomouc byly na 3Očka, to je správně. Tak teď hledáme další město na 3O. Ještě ale pojďte, čas kvapí. Další město na 3O. Takže kdo máte za 1000 korun, teď už je to za litr, jo, samozřejmě každý z vás, nejenom ten, co se sem dovolá, ne, každý z vás dostáváte, zavoláte jednou, máte voucher metaverze v hodnotě 10 dolarů, zavoláte dvakrát, máte dva vouchery, máte tři vouchery, podle toho, kolikrát zavoláte, tolik máte voucherů a tolik je, můžete používat do té hry, jo, pak se dostanete do té země koule. To znamená, stačí jenom to číslo vytočit, 906, 95, 33, 33, aniž byste ještě něco začali hrát nebo cokoliv, tak už ten systém zaznamenal vaše telefonní číslo. A ten systém vám teď volá zpátky. Já ne, já tady sice telefon vám, ale já vám nevolám. Jo, já ani nemůžu jako zavolat někomu, komu já si tady jako vzpomenu. Ne, to prostě nejde. Ten systém vám volá, jo? Prostě na to číslo, kterého jste se registrovali do projektu Next Turf, jakoby nová zem. No a takže já teď tady čekám na někoho, kdo mi řekne další české město, které má 3O. 3, ne víc, ne méně. Jo, takže je potřeba to sledovat. 3O, město v CZ, 3O. Jo, já vám neporadím, hele, nemůžu vám poradit. Já bych vám poradil, ale nemůžu. Čau. No jasně, že vím. Tak jako ještě jedno bych věděl. Jako, až tam budeme mít 3-4 města, pak už to bude problém, jako jo, ale vy máte zase tetičku Wikipedii a středu Google, že jo, tak vy to najdete, vy se poradíte. Dobře, tak já vám přidám na 1300 korun. Režie, 1300. Hledáme město. Česká města, která mají 3O. Město v Česku, CZ, na 3O. Město, česká města na 3O. Dali jste Sokolov, dali jste Olomouc a teď potřebuju další město, přátelé. Místo těch teček. Co? To je strašná tabule, toho se dotknete a už to tam je, že? Takže pojďme se dohodnout. Vy mi teď zavoláte české město, tady takhle dáme čárky a vy mi teď řekněte nějaké město místo těch čárek. Na 3O. Musíte být ale rychlý, protože to město vám někdo může vyfouknout. Někdo zavolá rychlejc, nebo někdo bude prostě větší štěstí. Můžete být vítězem, přátelé. Můžete být vítězem třeba vy, nebo vy, nebo vy. Pojďme do toho. Můžete, přátelé, být vítězem. Můžete být vítězem, vy, nebo vy. Tak co? Sokolov, Olomouc. Můžete být vítězem, přátelé. Můžete být vítězem. Mm-hmm. No tak co?
Hej, pojďte do toho. Já nemám moc času. Hledáme město na 3. Oh. Tak co tam máme? Sokolov, Olomouc. Co tam je ještě dalšího? Jaké je české město na 3O? Na 3O hledáme město. Na ty čárky se vyprněte. Ty tam nejsou proto, abych vám říkal, že to musí mít tolik písmen. Na ty prďte, jo. Prostě já chci jenom, abyste mi řekli nějaké české město, které sem napíšu teďko. Jo, to je město na 3O. Hledáme město na 3O. Dobře, já vám dám 2000 korun. Je to těžký. OK. Fajn. Přátelé, dámy a pánové, hej, pojďme na to, ale opravdu se nezdržujme, protože máme tam 2000 korun za jedno jediné české město, které obsahuje 3O. Tady jste se tak pletli. Já vám říkám, že chci na jedno O, vy jste mi říkali na 2, na 3 už na začátku. Vy, co jste s náma třeba na začátku hráli a měli jste nějakou sprostou připomínku, tak bohužel právě pro mě už se do tohoto živého vysílání nedostanete. Ale tak třeba máte další mobil, že jo, to je, jako dneska mají lidi 2-3 mobily, 2-3 telefonní čísla, takže jenom prosím pěkně slušně, jo. Já vás tady z toho místa do Pardubic poslat nemůžu, že jo. No ne, tak taky to odpověď, že jo, to je úplně jedno. Takže přátelé, dámy, ale pojďte do toho, protože fakt jako čas kvapí. To je jediná spravedlnost na tom světě, že ten čas utíká všem stejně, jo? To je opravdu pro nás, pro všechny, jako prostě v tom jsme si všichni rovni. To už tady říkala minule Pavla, která vás samozřejmě pozdravuje. Teď ještě budeme spolu nějaký ten večer, ale pak samozřejmě zase Pavla přijde. Tak, Sokolov, Olomouc. Tak co máte ještě za město, které má 1, 2, 3 O? Teď potřebuji město na 3 O, na 3. Tady máme na 1, tady máme na 2 a tady máme na 3. Tak co máte pro mě za město? Tak. No. Já vám nepomůžu. Nemám jak. Tady se nedá pomoci. Tady to je prostě jenom na vás. Tohle to je jenom vaše. Dobře, tak já vám dám 2300 korun. 2300 korun. 2300 korun vám dám. Jo. Hledáme české město, které obsahuje 3O. Hledáme české město, které obsahuje 3O. To znamená, že tady mi pojďte dát, tady ještě potřebuji nějaké město místo těch čárek na 3O. Jo, tak před chvilkou jste mi tady sypali města na 3O a to jsme je nechtěli. Teď najednou pravděpodobně předpokládám, že teda ti, co už koukali a ty 3O řekli, tak teď třeba už s náma zase nejsou obrazovky, že jo? Někteří, kteří to předtím řekli, s přídavkem nějakým, s příponou, tak těm jsme zase samozřejmě asi zablokovali číslo, protože nebyli slušní, že jo, tak ve vší slušnosti. Jak říkám, já vás taky do písku tam taky můžu poslat, ale proč, ježišmarja? Přátelé, děláte si vostu jenom sami sobě, jo? Mně ne. Takže Sokolov, Olomouc a tady bude ještě nějaké město, které má 3O. Někde má 3O, jo? Hledáme město na 3O. No vedle sebe mít nebude, to vám garantuju. Bude mít prostě někde. Jako máme tady? Jedno, druhé, třetí. No tak. Dobrá, fajn, tak já vám dám 3000 korun. 3000 korun. 3000 korun. No fakt? Přátelé, jedeme. Město, české město, proto tady mám to CZ. Jako české město. Na 3Očka. Sokolov to už víte, Olomouc to už víte, takže teď ještě potřebuju ještě jedno
Pokud samozřejmě máte slovenské telefonné číslo 0900 700 969. Zdravíme na Slovensko! Servus, dobrý večer. Dobrý večer aj na Slovensko. Dámy a páni, teraz máme takú vec, ja neviem, pre vás, pre Slovákov, to možno bude trochu také akože ťažšie, lebo české mesto na 3O možno poznáte, ale možno nie. Ja teraz naozaj neviem, či poznáte, či nepoznáte mesto, české mesto na 3Očka. Hej, nie, že má 3O za sebou, ale má ich v tom svojom názvu, v jednom názvu, nie dva názvy, ale v jednom celom, ako je napríklad Sokolov alebo Olomouc. A viete čo, aj vy na Slovensku samozrejme, tak teraz rozmýšľate, čo keby ste sa zapojili do tohoto úžasného projektu, ktorý sa volá www.nexturf.cz, akože Nová Zem. A ste s nami, tu teraz Žilinčania, Bratislavčania, zdravím vás, servus, dobrý večer aj na Slovensko. Takže ja tady rozprávam akože po česky, ale samozrejme nie je problém aj po slovensky. No ale tak teraz viete čo, hľadáme české mesto, dobre? Takže diváci zo Slovenska, ktorí sa pozerajú na túto reláciu, tak to majú ťažšie. Naozaj to majú ťažšie, lebo musí si zobrať telefón, musí sa pozrieť na internet, dobre poradím, a že aké že máme v Čechách mesto na 3Očka. Nie na 3Očka na začiatku, ale proste mesto, ktoré obsahuje 3O. Dobre? Takže ďakujem, samozrejme pozdravujem do Žiliny. Martin Vrutky, Previdza, Košice, Tatranská Lomnica, niekde všade sa na nás teraz pozeráte. Ale vím, že i v Nemecku na nás koukáte. Tak. Tak, přátelé. Já vám tady pomůžu. Tady. Ups. Tak já vám tady jako pomůžu. Jedno? Jo? Ještě můžu, jo? Ještě chcete, jo? Ne, počkejte, já to udělám jako jinak. Olomouc. Olomouc. A teď vám pomůžu takhle. Co byste řekli třeba tomuhle? Že bych vám pomohl takhle. To je pomoc. To je všecko. A teď něco. A teď mi řekněte to město. Teď mi řekněte to město. Tak to je moje, to je taková moje pomůcka. Pre Slováku. Pre Slováku. Viete čo, teda som sa tu rozprával po slovensky s našimi. Přátelé, tak co 3000 korun? 3000 korun. To byla pomoc pro naše slovenské diváky, ktorí nevedia presne názvy. Ja tiež neviem slovenská mesta, to Ježišmária, čo pak som to, neviem, ale teraz máme 3000. 3000, dámy a páni zo Slovenska aj z Českej republiky. Hľadáme mesto, ktoré má 3O a dal som vám takú ako, že helping, že začína sa na H. A teraz niečo. Ta. Hej? Takže toto je pomôcka pre našich slovenských divákov, ktorí samozrejme tiež sa pozerajú na túto reláciu, takže vás zdravím. A samozrejme zdravím hlavne do Žiliny, kde mám zvyšok rodiny, takže servus. Zdravíme do Žiliny. Takže dámy a páni, samozřejmě ano, chápu. Takže přátelé, dámy a pánové, pojďme se podívat teďkon tady, protože samozřejmě diváci ze Slovenska na nás také teďkon apelují, že na nějakou pomoc, aby jsme jim dali tak dobře. Tak to město, které teďkon hledáme, začíná na ch. Ti, pff, jo? Trc. Tak, teď už to dáte, ne? Hele, 3000 korun. 3000 korun. Přátelé, dámy a pánové, všichni získáváte voucher Metaverse v hodnotě 10 dolarů, což je 220 korun. Jo? A teď dáme město, které právě obsahuje ty tři písmena a začíná na ch. To je pomůcka právě pro naše hlavně slovenské diváky, který těž se teda pozerají na tuto relaci a nevědějí. Nepoznají všetké české města. Nepoznají všetká česká města, jako já nepoznám všetké slovenská města. Je to ostuda, chápem, já se ospravedlňujem, páni a dámy. Ale tak teďkom, buďme v Čechách, pojďme zase chvilku česky.
České město, Sokolov, Olomouc a něco na H. A teď potřebuji to město, které má to tři, máte tři písmenka. To je všecko. Nebo co? Nebo ještě něco? Nebo co? Ne? Dobrý, tak jo. Dámy a páni, dámy a pánové, 3000 korun. 3000 korun. To je odměna za to město. Které mi teď tady řeknete. Tak, teď jsem vám napověděl. Tak tady bude ještě něco. Co tam bude? Ano, budou tam 3 O, ale kde? Takže co to je za město? První víte a víte, že tam jsou ještě 3 Očka. Takže co je to za město? Jo. V klidu. Já vás nechám přemýšlet. Klidně si přemýšlejte. No. České město, ano. Ano, české město, ne slovenské. Možná na budoucí dáme slovenské město. A to bude zase možná taky oriešok pro českých diváků, kteří se pozerají na tuto relaci. A dneska máme české město. Na budoucí možná dáme aj slovenské město. Tak to bude chaos. To potom bude chaos. To potom možná dostane aj viacej názvou. A toto bude padať tu. Ale teďko on, přátelé, fakt potřebuji dát to české město, které začíná na ch. Takže, přátelé, dámy a pánové, Olomouc už mi neříkejte, Sokolov už mi neříkejte a teďkon jsem vám tady napomohl, to město začíná na ch. A teď tady potřebuji nějaký písmenka a hlavně tam musí být ty tři O. Co je to za město, které je od ch a má 3 Očka. No, co? A 3000 korun. 3000 korun. A pak půjdeme dál. Pak půjdeme další město, další. Takže pojďte do toho, protože pak budeme mít další město, to bude tady. Potom bude dál. Potřebuju další města, přátelé. Pojďte, rychle, jedeme. Tak teď vám napovídám, že tohleto písmeno začíná, nebo to město začíná na ch. Tak pak máme další město, ještě budeme mít. Co tady máme za města, přátelé? Co tady máme? Ještě s 3 O. Tak teď jsem vám napověděl, tady to město začíná na ch. Další vám napovím za chvilku. No. No, tak co to může být za město? Tady vám napovím až za chvíli, co tady je za písmeno. Teď vám tam nebudu napovídat. Teď jsem vám napověděl tady a potřebuju zbytek. Pak vám napovím tady a dáte mi ten zbytek, jo? Takže teď hledejte město. Dobrý. Tak já vám dám 3500 korun. 3500 korun. A potřebuji od vás to město. Zapojte se do úžasného projektu Nová Zem www.nexttruth.cz. Kupte si tam svoje vouchery, metaversy v hodnotě 10 dolarů. Ten hovor vás stojí jenom 99 korun. Vlastně vy si koupíte za 9 pětek nebo za kilo vlastně vouchery v hodnotě dvojnásobku. A ještě k tomu jste v té obrovské zeměkouli, v tom osudí, kdy my voláme vám, za což už neplatíte vůbec nic. A když mi tady správně odpovíte, tak můžete být vítězem. Částka, která je teď na obrazovce, což je, pokud teda dobře vidím, 3500 korun. Nic nemůžete prodělat. Nic, protože tím zavoláním 906 95 33 33 automaticky každý z vás, když zavoláte jednou, máte 10 dolarů, zavoláte dvakrát, máte 20 dolarů, zavoláte třikrát, máte 30 dolarů, zavoláte čtyřikrát, máte 40 dolarů, zavoláte pětkrát, máte 50 dolarů. Jsou to virtuální peníze, které právě použijete do té virtuální hry Next Earth, takový nová zem, kde se můžete kupovat všechno, co vás napadne. Mrkněte se na to, je to úžasný projekt, já nejsem moc na ty hry, ale tohleto, když jsme začali hrát, nebo když to začínala s Pavla tady s vámi, byl tady Petr, tak musím říct, že jsem říkal, to co to je, mě to zajímá, že jako já nejsem moc na tyhle ty hry, ale tohle vás tak chytne, že si vlastně brouzdáte po ty zeměkoule, je to virtuální zeměkoule a vy se tam můžete prostě ukazovat, jako tohle by se mi bylo, a teď samozřejmě nejste tam jenom vy, tam je dalších tisíce lidí, kteří s náma tady tu hru hrají, jo. Tak si vemte, kolik lidí kouká na stanici Očko, kolik lidí s náma tady hraje hru
Next Turf, jakoby nová zem. Kolik lidí tady s náma může být vítězem a získat tady odměnu za správnou odpověď? Protože v té zemi, v tom obrovském globusu, to je takový osudí, kde vlastně ten systém, ten digitální systém prostě potom volá vám na to číslo, které jste registrovali. A vy, když zvedete telefon, tam i vidíte výherce, kolik vyhráli, vidíte, kolikrát jsme vám třeba volali na to vaše číslo. Jo, že jsme vám třeba volali 3x, 4x. To všechno tam najdete. Všechno je to prostě, všechno je to, jak bych to řekl, jako průkazné, že vidíte, kolik jste vyhráli, je tam napsané, pozor, GDPR se dodržuje, takže je tam jenom příjmení, že jo. Takže nic víc tam není, je tam vaše telefonní číslo, které nikdo jiný nevidí, jenom vy si ho tam vkládáte, když si kupujete ty svoje metaverse. Tak. Přátelé. Já bych vám poradil ještě. Jak já bych vám poradil? Přátelé, víte co, ono je to, jako teďko je to možná už hodně těžké, protože samozřejmě pro diváky ze Slovenska je to vůbec extrémně těžké teď najít město, ale já jsem vám pomohl, že jsem vám dal tady to ch, tak teď potřebujeme ještě nějakou tady doplnit, jo? Tak tady něco doplníme. A tady pak budeme pokračovat dál, tady, aby vás to nepletlo, to smažu, ale tady pak budeme pokračovat dalším městem, které tady bude mít také 3. O. Tak ještě potřebuji teďkom pomoct. Abych to tady dal a půjdeme další. 3500 korun. Tak co, 3500 korun. Jaké město jste našli, které by bylo od ch a má v sobě 3 očka? Jo. To je v podstatě, jako to bude nějaké dlouhé město, že jo? Když tam začíná na ch a teď ještě tam musíte někam nacpat 3 o. To bude dlouhé město. To bude dlouhý název města. Přemýšlím, jako, jak vám pomoct. Jako, dávám 3500 za správnou odpověď. Jo, vítězem můžete být i vy, kdokoliv. Ale nemůžu vám teď moc poradit. Sokolov, Olomouc. Máte něco jiného ještě? Máte pro mě něco jiného? Ch, něco. Tak co? Máte pro mě něco nebo ne? 3500. Nebo tu hru ukončíme bez vítěze a půjdeme hrát něco jiného. To není problém, jako jo. Fakt to není problém. 3500 a nebo hrajeme hrát něco jiného. Dobře. Režie, sorry, režie, omlouvám se. Stačí. Poslední písmeno, pomůcka. Pomůcka. To znamená, že jsem vám dal nápovědu, že to město začíná na ch, pak tam má 3 o a končí na v. Tak co to může být za město, přátelé? Jaké město může začínat na ch, končit na v a mezi tím máte ještě někde tyto 3 o. To je nějaké dlouhé město. Pomůcku jsem vám dal. Hledáme město, které má 3 O. A tam potřebuju ty očka doplnit, plus samozřejmě zbytek písmen, aby nám z toho vzniklo české město. Nápověda jako už absolutně maximální, jako větší nápovědu vám dát nemohu. Samozřejmě teďkon tady, lebo jsem se tu rozprával i po slovensky, s našimi divákmi zo Slovenska. Dobře, já vám dám poslední nabídku, 4000 korun, přátelé. Ano, 4000 korun českých. Pre Slováku, nevím teda, kolik je to přesně eur, ale mali jsme tu tak už nie ťažnosť, ale že Slováci nepoznají dobré česká města, musí ich hľadať na internete a tak ďalej, tak ďalej. To isté, ja tiež nepoznám všetké slovenská mesta, ale takže dobré, pomôcka pre všetkých Čechov, ale samozřejmě hlavně Slovákov. Ch, to město, které hledáme, začíná na ch, končí na v. Tak, takže ch, v a teď tam musíte někam dostat tyhle ty 3 o. Proč na to vždycky ťukám, když to tam krucinál potom
to. Takže tohle to je jediné, co potřebuju. Tři očka někam vložte. Tady do ty tabule. Do toho názvu. Ch něco. Co to může být za město? České město, ano. Samozřejmě, že hráme české město. Co to může být za město? V Česku, třeba na Moravě, nebo ve Slezsku, nebo já nevím, nebo v jižních Čechách, v severních Čechách, v západních Čechách. Nic? Tak dobře. Takže teď jsem vám dal pomůcku, dámy a pánové. Hlavně teda pro Slováky, pro Slovenskou republiku, lebo že občas pro nich je to naozaj těžká hra. Takže teraz aj pro Slovenskou republiku, aj pro Českou republiku. Mesto, které potrebujem, to je taká nápoveda, sa začíná na ch a končí se na v a jsou tam ještě tri o. Tři očka jsou tam. Dobré, já se tady jenom takhle opravím to očko, protože tady jsem si ho trošku jaksi... Tak. Vezva. Takhle. Modrá. Pink, je to tam. Takže, dámy a pánové, teď už je to jenom na vás. Takže potřebuji jenom to poslední město, které začíná na ch a končí se na v. Co to je? Co je to za město? Co je to za město? No. Nenapomeň, už to je poslední nápověda, co jsem vám dal. Hledáme prostě české město, to, co přesně tady vidíte. Větší nápověda nebude. Větší nápověda prostě nebude. To je maximum, co vám můžu napovědět. Nemůžu. Hledáme toto město. Ch, poslední v, jsou tam tři očka. Tohle je v pořádku, tady jsme za to vyplatili výhry a teď čekáme tady na dalšího človíčka, nápověda, pak půjdeme dál, pak máme ještě další městečko. Takže teď ale potřebuji vidět tohle. jo, no jasně, no. No, tak ale musíte být velmi rychlí, přátelé, protože my půjdeme dál, protože tohle je moje poslední nabídka na město, které se začíná na ch, končí se na v, je za 4000. To je moje poslední nabídka. Další hra samozřejmě bude, pokud ji stihneme, doufám, že ji stihneme, tak včera se vám líbily rozdíly, to vím. To jako včera se vám líbily rozdíly. Vy máte rádi hledat rozdíly na obrázcích, to jsem si všimnul. Máme tam jednoho diváka, který pravidelně, já jsem se schválně koukal na naše stránky www.nextturf.cz a náš divák, který opravdu teda je opravdu hodně šikovný. Já ho zdravím, čau, zdravím. On ví, o kom hovořím, protože dokonce i včera nás upozornil na to, že máme špatný zvuk a trhaný obraz, což bylo způsobeno digitálním přenosem. A jelikož jede všechno přes satelity a přes tyhle ty věci, tak samozřejmě tohle je živé vysílání, tohle se nedá sestříhat, tohle se nedá upravit, tohle se samozřejmě nedá nějakým způsobem tady, když řeknu nějakou hloupost, vystřihnout, slepit, jo, nebo prostě nastavit, to nejde. Takže všechno, co se tady odehrává, je live, to znamená živě. No a vy právě jste teď v živém vysílání, pořadu, který se jmenuje Můžete být vítězem, hrajete s náma luxusní suprovou hru, projekt, který se jmenuje Next Turf, jakoby nová zem. A je tady poslední nabídka, když s náma hrajete tuhletu hru, tak se samozřejmě za každé to zavolání získáváte voucher v hodnotě 10 dolarů. Těch 10 dolarů použijete právě do té hry Next Turf a tam si kupujete různé věci. Kolikrát, čím víc zavoláte, tím více máte těch dolarů. Jo? A hlavně, stojí to 9,5, nebo 99, nebo 2 eura. To je jedna věc. A druhá věc je, když vlastně potom v tom obrovském osudí, v té země kouli, jste tím šťastlivcem, tak vy tady můžete odpovědět právě třeba teďkon na to, jaké město hledáme. Začíná se na ch a končí na v. České, přátelé, české město. Jo, ne německé, ne polské, ne slovenské. Takže teď je to na vás. Teď už máte štěstí ve vlastních rukou, přátelé. Ve vlastních rukou. Město.cz na 3 O, tady jsme měli na 1 O, tady jsme měli na 2 O,
Teď tady máme na Třiho. A teďkon já chci vidět město, které začíná na H a končí se na V. Proto je to za 4000. Teď to není, jako že mi zavoláte něco. Teďkon ne. Přátelé. Teď mi musíte zavolat město, které obsahuje 3 O a začíná se na H a končí na V. Předtím jste si mohli volat, jaký jste chtěli. Teďkon mi dáte město, které začíná na H a končí na V. Ne jakékoliv město, přátelé. Ne jakékoliv české město. To město, které chci vědět. Začíná na H, končí na V a obsahuje 3 O. Informace jsou jasný? Jasný. Dobře. Přátelé, dámy a pánové, dřív jste mi mohli fakt říkat, co jste chtěli. Jako Kolín s jedním O, Ostrava s jedním O, Brno s jedním O. To prostě jsem vás nechal, ať mi voláte, co vás napadne s jedním nebo s dvěma. Očky. Pak jsme měli s třemi O. Jsem vás nechal ten Sokolov, nechal jsem vás Olomouc, aby jsme to rozcvičili. Ale teďko. Za 4000. Ne, že mi zavoláte nějaké město, které vás napadne. Ne. Teď chci město, které začíná na H a končí se na V, obsahuje 3 O. A je to za 4000. A je to poslední nabídka, kterou mám pro vás teď. Za toto město. Ještě jednou upozorňuji. Ne nějaké město. Jenom jedno jediné město. Začíná na H, obsahuje 3 O a končí na V. Čili mi nevolejte něco, co jste našli, nebo co vás napadlo? Ne. Jo, jasně, samozřejmě, pokud jste našli to město, které odpovídá těmto požadavkům, to znamená, začíná na H, obsahuje 3 očka a končí na V, v tom případě OK, pojďte do toho. Pokud nemáte takové město, nevolejte mi, protože to nemá cenu. Jestli máte jakékoliv jiné město, které obsahuje 3 O, nechci ho vědět. Teď máte úkol najít město, které obsahuje 3 očka, začíná se na H a končí se na V. To je všecko. To je váš úkol. A já vám tady nabízím za vaši správnou odpověď odměnu 4000. Můžete být vítězem. Můžete být vítězem. Tady jste si mohli říkat, jaká jste chtěli. Za to jste dostávali 100, 200, 400 korun. No, ale teď pozor. Změna. Už mi nemůžete říct jakékoliv město. Teď máte podmínku, že první písmenko v toho města je H, končí se na V a 3-0, 3 očka tam. Poslední šance, přátelé, poslední šance. Někde tady jsou 3 očka. Někde tam jsou 3 O a potřebuje to celé město. Ne jakékoliv město. Ne. Potřebuji vědět toto město. Pak budeme pokračovat dál. Ano, jistě. Přátelé, prosím vás. Chrudim to není. Vidíte v názvu Chrudim. Jedno O. Nebo že by se chodilo na V. Tam Chrudim neobsahuje ani jedno O, ani jedno V. Takže Chrudim to nebude. Chvaletice. To také ne. Chvaletice neobsahují ani jedno O. Nemůžou to být. Chrudim to být nemůže. Chvaletice to být nemůžou. Co? Chrastava taky ne. Chrastava sice tam má H, ale V, ale končí na A. My potřebujeme město, které začíná na H, končí na V. Tak a hlavně obsahuje 3 O, jo? Takže H a něco. Hledáme město, které obsahuje 3 O. Moment, já to tady trošku upravím. Tak vám tady ještě pomůžu. Tak. Tak co, tady potřebuju něco, tady potřebuju doplnit, přátelé, tady zase jsme to V, jako silnější V, a tady dáte ještě 3 O a ještě něco, tam potřebuju to město. No tak mi to ujíždí dolů, no tak co, tak tady uděláme takhle K,
Tak já nevím, jak už vám můžu pomoct. Sokolov, Olomouc. A teď hledáme město, které je prostě na 3O. A ještě tam jsou nějaká písmena. Samozřejmě. Nějaká písmena tady ještě jsou. Co tam je za písmena? Co tam je za písmena? Jaká písmena tam jsou? Co je to za město? České. Tak, abych vám v tom nedělal nepořádek, tak já vám tohle smažu. Nechám vám tady prostě pomůcku. To znamená, že hledáme město, které prostě je takhle. No zase mi to jde dolů. Proč mi to furt jde dolů? Nemůžem psát nebo co? Nebo že mi to jde z kopečka? Tak. Stejně mi to jde z kopečka. Ch a něco. Na 3O. Město. České město. Na 3O. 1O. 2O. 3O. 1O, 2O, 3O. Víte to? Tak teď potřebuji ještě jedno město, které začíná na Ch a končí se na V. Jiné nechci. Nemůžete si teď vybrat. Teď není možnost na výběr. Tady jsme měli jedno Očko, tady jsme měli taky jedno Očko, tady jsme měli jedno Očko, tady jsme měli dvě Očka, tady bylo Očko, tady, Lovo, sice, Ostrov, tady jsme měli po dvou očkách. Teď chci na 3 očka, ale ne leda jaké město. Ne leda jaké. Teď musíte dát město, které začíná na Ch a končí se na V. Pak další, půjdeme tady dál. Ale teď jenom tohleto. 4000. Poslední šance. Nepřemýšlejte. Prostě otevřete si normálně Google, podívejte se, hledejte, hledáme, jo, Sokolov tady byl, Olomouc tady byl, to jsem vás nechal, že mi můžete říct jakékoliv. Teďkon váš úkol je mi najít město, které začíná na Ch a končí se na V. Takže ne leda jaké město, nechci nějaké město, které obsahuje 3O. Já chci město, které začíná na Ch, končí na V, obsahuje 3O, je české, ano, samozřejmě. No, tohle je prostě trochu šílený. Jo, já opravím. Takže přátelé, Ch. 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 Je to správně? Ano, děkuju. Je to nebylo dobře čitelný, říkala režie, tak jsem to opravil. Čili hledáme město, které začíná na Ch a končí na V. Ne leda jaké, prosím vás. Tady jste si mohli volat, co jste chtěli. Jo, tadyhle ještě podsaď jsem vás nechal, ale teď už chci, je to těžší samozřejmě, začínáme město, které začíná na Ch, končí se na V a tady musíte doplnit 3O plus další písmenka, která to město obsahuje. Takže kdo si koupil teď vouchery v hodnotě 10 dolarů, hraje s náma hru nexttruth.cz, samozřejmě už si zaregistroval své číslo, už je tady v tom velkém obrovském globusu. A je s náma v živém vysílání a kouká se jako na televizní stanici Očko. Já vás zdravím, krásný dobrý večer. Za chvilku tady máme půlnoc a já ještě tady furt stále mám 4000. Je to poslední nabídka, poslední šance na to ty 4000 si odnést. Já vás nechci nutit, já vás nepřemluvám. Chraň Bůh, ježišmarja, já vás vůbec do ničeho nenutím. Jestli chcete, hrajte, jestli nechcete, nehrajte. Neotvírejte si internet, nekoukejte se, co je Nexttruth. Musím říct, že teda v mém věku, a to už nejsem úplně nejmladší. Jako mě to docela chytlo, já jsem překvapený, že opravdu jako teďko bych měl jakoby sám sobě nasypat popel na hlavu, protože jsem říkal, abych takové hry nikdy nehrál. A opak je pravdou. Samozřejmě každou hru, kterou musíte prostě si koupit, stáhnout aplikaci, musíte si zaplatit, jo, nebo jsou aplikace, které jsou placené, prostě. Tohle je stejný případ aplikace, stejný případ je to úplně teď, ale tady pozor, navíc můžete být vítězem částky, která je teď 4000 korun. Za to, když mi ještě správně odpovíte, jaké město se schovává tady v tomto mém poli, které začíná na Ch, končí na V, obsahuje 3 očka. Teď jste si mohli volat, co jste chtěli. Jo, teď jste volali, co chcete.
Jakákoliv města. S jedním O, s dvěma O. Teď potřebuju se třemi O. Nechal jsem vás Sokolov, nechal jsem vás Olomouc. A teď chci město, které začíná na ch a končí se na B. Ne jakékoliv. Prostě to je podmínka. To město musíte najít a když ho najdete a řeknete mu správně, 4000 jsou vaše. Takže co? Jo? No? Co to může být? Máte? Už máte to město? Výborně, super. Pojďte se zaregistrovat, buďte tady s námi. Do posledního momentu, do poslední chvíle máte šanci. Mrkněte se na ty stránky www.nextrojov.cz, vidíte to dole na obrazovce, mrkněte se na ty stránky. A všechno najdete, vítěze tam najdete, kolik vyhráli. Samozřejmě dodržujeme GDPR, takže to je jasné. Samozřejmě, když někdo z vás k nám volá do studia a je sprostý nebo vulgární, tak samozřejmě vaše číslo je na takzvaném blacklistu. To také musíte pochopit, je to živý přenos, sami vás nemůžeme vystřihnout. Ale samozřejmě není to příjemné ani pro mě, ani pro diváky, kteří koukají a nejsou na té vlně, jako jste třeba vy, se slovní zásobou. Jo? Mají třeba úplně jinou slovní zásobu. Přátelé, dámy a pánové, takže já si myslím, že teď půjdeme do finále, protože tady jsme měli města Kolín, Ostrava, Brno, jo? Opava, to bylo na jedno O. Teď máme na dvě O, bylo Znojmo, Hodonín, Lovosice, Ostrov, na Natohří, pán myslel asi. Pak jsem vám dal tři očka, to znamená, že to byl Sokolov, Olomouc, ale pak jsme to stížili. To znamená, že nechci jakékoliv město, které obsahuje tři O. Nechci. Já chci město, které začíná na Ch a končí na V a obsahuje tři O. Musí obsahovat tři O. Jako je třeba Olomouc, tak teď tady musíte dát někam písmena, to bude asi hodně dlouhé město, že jo? A potřebuju to město, ale teď, přátelé, fakt čas běží. Pam, pam, pam. Bež. Cože? No ne, no, tak jako je to těžší, já to vím, že je to těžší. Přátelé, máte taky možnost být vítězem a získat 4000 korun. Jste na tom všichni úplně stejně. Můžete být vítězem. Ano. Takže pokud pro mě máte správnou odpověď, já to chápu, když jste si mohli zavolat jakékoliv město, tak to šlo jako jednodušeji, že jo? Jste prostě otevřeli internet a hledali jste město, které má 3 O, tak jste mohli zavolat jakékoliv město. Když jsme hledali na 2 O, tak jste mohli zavolat jakékoliv město. Na 1 O také jakékoliv město. A teď on chce město. Ne leda jaké město. Chci české město. Chci město, které začíná na Ch. Chci město, které obsahuje 3 O. A chci město, které končí na V. Za 4000. Přátelé, dám vám ještě pár minut. Dám vám pár minut. 2 minuty, poprosím do režie. Jedeme, poprosím do režie 2 minuty. Jedeme. 3 minuty, výborně, takže 3 minuty jsme dostali. Přátelé, dámy a pánové, máme 3 minuty ještě od režie. Hele, opravdu nechci nic snad tak složitého. Nechci nic, co by nebylo možné. Jo, hledáme české město. Já vím, že teď jsem vám to trošku stížil, OK, chápu. Dostáváte také ale za to 4000. Dřív jste si mohli zavolat jakékoliv město vás napadlo. Cokoliv, na jedno, na dvě. Na 3, ale teď jsem vám to stížil. Teď chci město, které začíná na Ch a končí na V a obsahuje 3 O. Čili ne ledajaké město. Ne ledajaké město, které právě má 3 O. Ne. Teď chci město, které na začátku má Ch a na konci má V. A tím pádem máte jenom jednu jedinou možnost. Jenom jednu jedinou možnost. Když se spletete, tak smůla, jo. Teď máte jednu jedinou možnost. Tady jste si mohli říkat, co jste chtěli, jakýkoliv město jste chtěli, až do Posava. Až po Olomouc. Takže já teďkon, tady jsem to zase smazal, Olomouc. To bylo tady. Olomouc. A tady nám chybí taky jenom čárka. Tak.
Olomouc. V podstatě jste si mohli říkat, co chcete. Teďkon chci tohle město a tady máte jenom jednu volbu. Více voleb neexistuje. Dvě minuty. Poslední šance. 4000 korun. Jestli víte to město, pojďte být tady se mnou. Je to jednoduché. Máte mobilní telefon, pevnou linku, stačí vytočit 906 95 30 33. Automaticky získáváte voucher Metaverse v hodnotě 10 dolarů. A já teď potřebuju ale vědět to město. Fakt, jako nic víc. Neřešte, nehledejte v tom nic těžkého. Úkol zní jasně. Město začíná na H, končí na V a obsahuje 3 O. To je všechno. Fakt nic víc nechci vědět. Chápu, jasně. Když jste si mohli zavolat město, jaké chcete, tak to šlo. Jenomže teďkon já nechci město jakékoliv. To město musí obsahovat 3 O, musí začínat na H a musí končit na V. Čili ne leda jaké město. Máte jenom jednu jedinou možnost. Tak co? Víte to nebo ne? Víte to město? Jenom jedna jediná možnost existuje. Neříkejte mi jakýkoliv město. Řekněte mi jenom jedno jediné město. Protože to tak opravdu je. Jedno jediné město v Čechách obsahuje 3 O. Jedno jediné město, které obsahuje 3 O, začíná na H a končí na V. Tak co? No. Tak máte nebo ne? Já vás nechávám, ale jako už není čas, je tady poslední šance, přátelé. Poslední šance. 20 vteřin. Hledáme jedno jediné české město. Podmínky jsou jasné. Ne už leda jaké město. Ne leda jaké. H začíná 3 očka a V končí. Tady jste si mohli volat, co chcete. Teďkon máte jasně daná pravidla. Tady musíte někam doplnit 3 O a ještě pár písmenek, která tam zbývá. Co je to za české město? 4000. Poslední minuta je pryč. Nula. Nula, přátelé. No. No, tak co? Dobrý večer, haló. No, haló. Povídejte. Haló. Ano. Chamotov. Výborně, máte 4000. Já vám to strašně přeju. Strašně vám to přeju. Chomutov. Chomutov. Máte to tam? Chomutov. Máte to tam? Získáváte 4000. Výborně. Chomutov. Výborně. Já jsem to tady napsal strašně, ale je to tak, přátelé. Chomutov. Já volám. Já vím, že jo, jak se jmenujete? Horáková. Výborně, takže paní Horáková, krásný večer vám přeju. Musím se s váma rozloučit, ale s váma se všema ostatníma taky a zítra ahoj, čau.